Jo, tady už to zase pojede. Tak tam bych začal asi. Velká ryba. A je tam, vole, hoši. Ha. Neskutečná ryba. Tak lidi, jak přišla letošní první takováhle nehorázná, krásná kudla. Přátelé, vás vítám tady u videa. Jsem s Jakubem a s Jankem na rybách, ty jsou tamhle níž. A trochu jsem nejdřív provláčet tady, si chytnu nějakého vokouna nebo něco. Tady mám své dělo. Jeli jsme nějaký 3-4 km po vodě proti proudu a pojedeme jako směrem dolů. Takže snad se něco povede a za chvilku se uvidíme s nějakou rybou. Jo, tady už to zase pojede. Tamhle všude jsou týpíčka, tam budou nějaký indiáni. První vláčka z paddleboardu. Je to tady. Tak rybníček, hej. Tak tam bych začal asi. Vezmu si boty. Paddleboard prostě jede furt, nezná bratra. Dělám pohoštění na vodě na pultu, takže tu rohlíci a tu máme každý 2 pláty ty sekaný. Tak co vy, pytláci? Velká ryba. Jo, nehorázná ale. Dal jsem velkou gumu. Dal jsem velkou gumu, chtěl jsem vás říct, že jsem vždycky chytal tady na tu světlou. A čum. A je tam, vole, hoši. Ha. Neskutečná ryba. To je pěkná. Ty vole. Tak 70. Tak lidi, jak přišla letošní první takováhle nehorázná, krásná kudla. Takže jsem spokojený. Tak zatím čauko, snad se povede další. A ušla.